Dobrý den lidi, začínáme točit Minecraft. Co to je s Elfadorem? Čus. Jsme nevím na jakým serveru, ale dostali jsme Diabrnko. Takže, jaký mám plán, Elfadore? Tak dneska určitě hlavně rozestavit tady ten barák, protože on je pěkně hnusný takhle, když se na něj podíváte. A jinak asi nepodívej, jakož ty netočíš. Jo, otázka. Ty jsi zrušil to dvojopevnění, který jsem tady měl? Ne. Dobrá, tak budu asi dělat dvojopevnění. Nikdo nemohl vyskákat. Ahoj, nevyskočíš. Právě proto se tam dej set home, ne? Nahoru jako k tomu. No právě, a proč tady jsou schody dolů? No já bych to spíš udělal tak, aby se sem nikdo nedostal jako. No právě, proč tady jsou schody dolů? Jo, protože jsem tam musel dostat, protože jsem se tam ještě se toho nenastavil. Když jsem tady byl úplně. Je tam furt F-home. Jo? Jo, ne, ale když jsme tady byli jako úplně. Aha. No minule jsme taky zkoušeli točit, ale něco se podělalo s frapsem, nenatačil mi zvuk, takže... Dedicated adminu Grandam. Flaveboy. Gamesize. Gamesportal.cz. Už víte, jak se dohrajem. Asi váhy. Ale já jsem koukal, že jsi tady byl, jo? Když jsem tady nehrál. Jo. Aha, dobrá. Pěkla. Tak jo. Takže. Tak já to, mám to začít nějak Jak chceš, já jdu těžit. Okay. Chceš se mnou? Tak jo, ať je se. Ať je se. Jaká je sára, to vytěžíme. Mám nápad, kde můžeme dělat doly. Schod dolů. Sem. Wow. Co je? Jak mi to zničilo všechno. Grave. Já to potřebuji těžit, protože tady, když těžím Grave, tak za to dostávám nejvíc peněz. Jo? Jo. Kde máš ještě Grave? Tam máš ještě Grave. Já vím. Počkej, se nedělám. Ani zem, spíš kopat tady. Gravel. Nekopy. Dělej schody. Tady jsou schody. Až budem když budeme v 11. Jo, to budeme dělat dlouho. Spíš 10, ne? To je jedno. Já budu kopat tady zase. 11. Budu 10 teda. 11 se oběrá, nejvíc. A v 10? V 10 je láva. Nejvíc. Se ten gravel, to tuším fakt. Seretě. Ne, dostávám je. Že je všude. Chceš XP? Já jsem XP nikdy neměl. Ani nikdy mít nebudu. Co? Na svou jednu. Určitě jsem nikdy nechci. Ne, nikdy. F3. Našel jsem uhlí. A v jakém seš čísle? No furt seš na ní úrovni, jsem v čísle 67. Jo. Já mám miský. Oh shit. Tak to je. Ale David jakoby... tak bychom teprve úplně jakoby na té rovině
Železo umí. Jo, ale tady je nějaká. A jo. Jsem zatím nenašel nic. Já mám akorát gravel. Ten čatný se. Takhle. Já pořád jenom narážím na gravel a hlínu. He, tak zadní frapsa, třeba natočíš něco zajímavého. Kromě Graveu a hlíny. Jo, hlavně nekopej, prosím, z hory. Kopej do hory. Jo, klid. Pojď prokopeš cestu z našeho frakčního území. Já si to hlídám. Gravel. Elfadora. Jo! Hej, já našel tu starou... Starou jeskyni. Ne, No myslím tu doly. jo. Přesně tak. Našel jsem tvůj Gravel. Join kopač. No a hotovo, už dělám stejnou práci jako ty. Aha, tak takový to je. Najednou mám hromadu hlíny, třeba najít, ale... Jo, já tě vidím, tak když tak... Jo. Pojď se mnou prohledat, protože tady tohle je docela dost. Tak jo. Teď tady odložím. Kde jsi? Máš nějaký čistý jo. Já... Chceš vidět soustřednice? Ne, Nebo jsem... nemusíš, já tě vidím. Jsem mě... Jak to neportal, s tom už mám obojit ten Gravel, který jsem to Jo. To je hodně zasypaný důvod, jo. Tady to končí, ty můžete. Sadil jsem tě. Tak pojď. Já už tě vidím. Byl jsi začetl. Jo. Jo, železo konečně. Vždycky za tu jednu výběru, to najdem krásně moc. Kde seš? Já jen nemůžu narazit na ten dům. Já už tady kopu. Tady jdeš začátek, když to bude konce. A on to má 2 patra, takže já jsem teďkon v tom... Low. Železo. Už tě slyším. Vidím tě. Jak chci ho pode mnou. Cože? Jsi pode mnou. Fakt? Tady jsem. Tady jsem. Je tady. Já jsem, jo, aha, já jsem tě... Tady mám tunel. Ty obrovský. A našel jsem 6 železa. Hodně dobrý. Takže... Je ještě tady. A to silně pochybuji, že by to... Jo, fakt, že jo? Je to pokračuje. Našel jsem tvůj tunel. Už jsme tady. Super. A to vždycky, když dělám nějaký frakční území, tak vždycky jsme...
Tady chci... Yes! Tady to pokračuje tak. Ty já jsem spadnu. A ty jsi tady taky. Já to zkouším. Počkej. Udělal jsem cestu nahoru. To je velký krát. Aha, tak to je... Vždycky. Když to zkoumám někdy jindy. Tak bych teď... Jo, tam to taky pokračuje. Ta jeskyně je fakt hodně velká. Iron a uhlí. Tady. Já mám houbičky. Tady, pojď sem. To má zase houbičky, nějaký zhunec. Alfador, jsi šveťák, že jo? Ne. Dámy a pánové, přitom Elvadora! Malého feťáka. To si říkej o nikom jiném. 15 letého feťáka, dobrá. Wow. Jeskyně. Mám další. Lolo. Iron. Elfador, ty jsi našel Iron v jeskyni. Jo, já jsem tam byl. A nenašel jsi ho. Tady to, že jo, jo, jasně. Další Iron. Já jsem říkal, že to prozkoumáme potom, to je jedno. Já jsem tam vtrh. Ale ta jeskyně má. Já zatím prozkoumám ty doly. A zase to jde hromada Ironu. Víš, se mi divný, že to tady ještě nenarazil ani na jednoho zombíka. Ne, já to neřeším. Nejsou zombíci, se v pohodě. Kopat. Oh, yes. Takhle. Já jsem úplně vyplezu tu Minecraftu. Já mám rád zvuky, když hrají někdy hry třeba toho hudbu, když kanálí na Skypeu. Teď diváci, teď víte, že nepoužívám XR. Oh, já mám... Yes, čestka. Co v ní? To v češce? Pumpkin seed a melon seed. Super, budeš jako vždycky farmář, že? Jo, jasně. To je zábavný. Super. Pouze za mě na farmaření, ale dobrá. Houbičky. Iron. Sakra, jo, dobrý. Dřevo už jsem si. Stejně bych se to tady někde zatížil. Elfador, tady mám furt hromadu Ironu. Já mám tady zase, tyjo. Ten důl je strašně velký, ale... Fakt hodně. Když jsem to viděl, tyjo. Ten začátek toho důlu, jak to bylo úplně miniaturní. Co teď? Voda. Nesnáším tu věc, já našel 3 Irony. Jo no, to je na nic. Teď to vypisuje, jsem shodl, že to tam píše. No právě, tak. A tam máš všechno, že jo? Třeba našel dia a tak. Lakiller, kdo bude kámoš? Je. Teď to konečně končí, ty. Ale to nekončí, já už jsem dál ještě.
Ne, u mě víš. Já jsem šel dál a jsem další nějaký jesky. Mám spawner. Kde? A na koho? Na skeletony. Konec, barikáduj ho a řekni mi svůj. A pak mi řekneš svůj. Jo, vím tebe. Jo, a mám tam to, jo. Coco beans. Vidím tě. Jo. A byl jsme blízko, máš tam ještě obrovskou... Ale nechoď ke mně, protože... To je těží život. Tady pak bys mě to narazil, já to takhle obejdu. Takhle si to odkopu. Tak dobrý, máme expírnu. Konečně. Musíme k tomu dělat pak nějakou cestu. Moje železo. Moje tché. On tady již tady pokračuje jako to pytle. Další skeleton. To je gravel, to je stupid. Počkej, tak já tam půjdu a dám tam okolo toho světlo. Pozdě. A nedal se kilouru. No. XP. Je, tam mají ten MMO. Říkám, kolik mám money. Už $65. $64. Hoď sem tu, zapiš si souřadky, ale neříkej je na kameru, prosím. Jo. Tak mi řekni, že se. Já si je napíšu, no. Jdu na Evhom. Je, mám skeleton head. Jo? Jo. Super. Kam hnůžeš ty jungle, který jsem přinesl včera? Cože? Já jsem včera přinesl 400. Oni jsou dole, já jsem tam udělal místnost a tam jsou čistky. Aha. Je to hotový. Mám to napsaný. Ale. Jo, ty už si vyrazil prozkoumávat? Já už jsem tam byl šile, víš? Železo, další. Hej, já mám ten. Hele, je tady to normální, já jako hodně jako jsem dlouho nehrál, ale... Já mám to vejce, s kterým se spavnuje ten... No? Se spavnuje skeleton. V pohodě. To jako jen tak vypadá, jo. Teď, jo. Vždycky dostává, jak se ty hráči hádají. Vrať mi to! Máš bán. Jo, no. Au! Stavím další přípravu na pevnění. Jo, to bychom mohli. Začít dělat. Čtyři takové. Jo, já mám...
Já mám, koukám se nic pod. Je. A jde. Taky jde. Jo. Oh je, co se zvětšuje. Do pytle, ne? Mě už za hlubu chcípne lopata. Jako to si. Počkej. Vlastně někam utek. Kopu nahoru a najednou čestka. A v ní 2 diamanty. Pojď nahoru. Počkej, já to chci prozkoumat, už jsem tady. Tyjo, to je obrovský. Ty zase pokračuj. Hele, mám další spawner, myslím. Tentokrát na pavouky. Fakt? Zapiš zase souřadky. Možná, ale možná také. Tak asi ne. Tady je? Potřebujeme víc shooterů. Jo? Jo. Já mám... A dneska v off-screenu začneme dělat vypálený shooter a pak to upravíme. Jo. Protože teď vypálovat shooteráky si moc nechce. Tak, moment, jenom na chvilku si odskočím. Ty vole. Skopat. Ano. Koukni se. Jsem ti říkal, ty česky dáváš dolů. No, travu a pojď sem. Kam? Sem. Jo, byl čapka. Tady to bude taková stěna. Bude tady velký. Tady bude prostor nějaký, na co ještě nevím, ale bude prostor. A to tady než to, že se k nám vůbec nikdo nemůže přijít se strany. Když budu útočit, tak budu útočit odsaď.
Jo, ten klan jsem se chtěl podívat. Moc jich tady není. A to, že to je docela... 11 frakcí. To je málo. A rebelové mají nejvíc lidí. Já mám ulešení. Nehraje Arrow. Zahrál hráč Arrow, to je můj kámoš z toho, že z Pařanu. Jo, takhle. Tady jsem. Chci zkouknout, co tady je. Hele, já to udělám jako, že by to bylo vidět jako celý. A nebych jsem myslel, že to je to málo, takže. Třeba nejméně ještě tak 10krát tolik. Jo, jsem tam skočil. Takhle. Klasika, zase si děláme velký opevnění. Jako vždycky. A to bylo dobrý na tom Fate Gamingu, jak jsem měl toho helpera. Bez GMčka, ale jak jsem měl tak obrovskou spavu. Tam bylo asi 30 lidí v té frakci. No, ale celá frakce byla jenom moje. Celý server byl v mý frakci hlavně. To hlavně se jo, spíš to, že... Darty tě čořil. Ne, někdo nás tam zradil, že jo? Byl to Darty. Já myslím, že zrovna on to nebyl. Byl to Darty. Když jsem ho vždycky nesnačil, blba. Ale víš, že ten Train ho potkal v tom Liberci. Vím, no. Pozdravuj Elfíka. Takový malej teplej buzíček, ty jo. Já mu pošlu odkaz. Já mu pošlu odkaz, jo. Jako co si myslíš, že mi udělá, ty jo? On tě pozdravuje. A bude se s tebou zpívat Elfíkový lázně. Že jo? Dopadne. Budeš si zpívat. Jasně, strašně rád. A vidíte. On Dartíka opravdu má rád. Chudák Elfador. Vidíš, to už má takový opevnění, jo? Raz, dva, tři. Raz, dva. Hej, já bych to tam opřejmě nechal. Bude to jako svatyně. Zase, naše oblíbení, svatyně bohu, ty jo. Jak tam furt spamíme na adminu. Jo,
Ale víš co, takhle bych to Jsem nechal. takový slinský podlejzači kadminu. Vždycky, když jsem na nějakém serveru, třeba mám VIPko nebo něco, co má jako výhodu, to vždycky udělám nějakou svatyni třeba. Udělal jsem třeba na Fight Gamingu, jsem udělal svatyni boha války. Boha stvořitele. Gody 69. Počkej, co mám tady? Ježiš, jsem ty klacky. A je to. Tu na dřevo. To máme dost. Já jdu na tmavý dřevo. Jungle dřevo není hezký. Nám hora. Jo, ale máme toho nejvíc. No právě, že tyhle, když ten Tree Faller, tak jak si show bude mít nejvíc, když máme Jungle Biome. A já se asi vytvořím nějakou svoji osobní čestku. Musím dělat věci. Můžu začít dělat naši kasárnu, jako společenskou místnost, kde budeme bydlet. Já se tady do té dolní čistky s tam můžu zatím ty své věci. To když ve frakci bude jenom dva. Třeba pak si připojí Trine za pár. Ale to v té frakci budou lidi jenom ty, co známe. Teď se budu samotočit. Jo. Takže klidně co nejvíc, ale musíš s náma točit. Takže tlustý Bob! Si zabil. Konec, to padl chcípne. Takže fakt pozvu tlustýho Boba. Ale ty potkáš takový kretény retardovaný vždycky, ty. Je to hroznýho. Já nevím, oni se mnou hrajou a jsou v pohodě vždycky. Tomu říkáš, že jsou v pohodě? Bob je v pohodě, já jsem s ním hrál jsem s ním nejméně půl roku. Kolik vážíš? 180 kg, ty. Váží v pohodě. Hrál jsem s ním půl roku. Jediný, koho má jako kreten, to je jeho bratr. Takže. Ne, naopak, on naopak je v pohodě. Na ně to nezradil, hraju s ním půl roku a hraju s ním skoro na každým PvP serveru. A to, že ty ho nemáš rád, jenom kvůli tomu, že má takovýhle nick. Není pravda. Je to pravda. Chová jak hlasek creepo. Choval se v pohodě. To je tak dávný komut. Není. To je, a co to víš jak, ty vole? A to ve hře se tak nechová. Dobrá. A neuráží. Jako jednou si z něj udělám srandu a on se hned nasere. Je přesně vidět, že to je děsnej závislák, který to všechno bere strašně vážně. Taky mě sere, když něco řekneš. Opět, když mi fakt nasere, tak ti chci rozbít držku. Si z něj dělám srandu, že má vtipnej nick, to je všechno, co jsem mu řek. On se hned nasere. A říkal si a stal si tak 3 hodiny. Budu za sebou, fetish bob. Tak měl říct, že ho to sere. A ty nepochopíš, že ho to sere! Ale on to nenapsal, tak jak to mám vědět, když jsem to zjistil až potom. Elfadora, ty říkáš, že všechno se chová jako retard. Když víš, že člověk ti už píše, že jsi idiot a už neser. Ne, to fakt To nepsal. fakt psal! Já jsem ti ještě říkal na Skype, abyste ho nechal.
No, tak si mu, třeba vyprstím cokoliv, ale prostě... Nasral se mě. Kde jsi? Jo. Konečně. Nejde, co? Na, pojď. Připoj se zpátky. Jdeš se připojit nebo nejdeš? Jo. Připojil se? Ne. Co je to udělaný úplně blbě. Seš ve skupině? Jo, seš. Ne, asi když už to tady ničí. Já si nevěděl, že to ničíš. Ale měl se 10 životů. Mohl se mě zabít. Z tebe hlavně něco fetiš boba. Fetiš boba. Všichni mají rádi fetiš boba. Nikdo nemá rád fetiš boba. Všichni kromě tebe. To píči, už nemám lopatu. Dám si Iron a můžeš udělat lopaty, kolik chceš. Ne, já to mám ten diamant, si udělám lopatu. Tak plítvej s diamantama. Máme jich málo. Co jsi to udělal? Proč to ničíš svatyni? Protože mám lepší materiál. Takže mám kolik staků? Raz, 2, 3, 4, 5 staků. Mají ho dřeva a chci, aby to bylo hezké. Kolik máš peněz? $72. Hej, tak to zvětšíme, ne? Když už si to zničil. Právě? Já si to zvětšilo to. To já nezvětšil vůbec. Nech to takhle. Mně se takhle líbí. Nech to v původním. Nesnažím toho spamera. Nesnáším fetiš boba. Pozvu si fetiš boba na server, aby tě zmátil. Tě bude tady strašně, tě bude srát a pozvu do frakce. No tak nemusím hrát, že jo, to není problém. Musíš. Když bych muset to otočit. Jo, řekni mi, pak mi pošle odkaz na svůj kanál. Jo? Jo, máš, ne? Na tvůj ne. Mám odkaz na toho. Na trainu, na tvůj ne. Hraje někdo S3 SF Game. Helper sponzor se ptá na SF Game. Já jsem... Jsem fakt závisláci, tyhle, to je co je. A SF Game jsem hrál s tebou kdy? Když jsem měl jeden svět, asi jedničku. Já jsem SF Game hrál jenom jednou a to byl asi měsíc. Měsíc do 52. Já jsem hrál do 30. Jo, ty 22 jsem to tak nějak. To hrál jenom měsícký, že? Jak jsme mu zničili to supermanský oblek. Sorry, Jaro. Ale tak fond v podstatě už na to začínám být pomalu závislý, takže je to v klidu. No. Ale furt Trine se furt sere s tím. To furt hraje. A ty jo, Fakt? jo.
Podívaný. Zase začal od znova. Už po třetí začíná od znova. A teď to bude ještě i točit. Na nič. Hej, já mám nápad. Na nič. Ale to nenič. Tak kdybychom nahoře udělali plochu a tam budou nějaký, jakože bychom tam měli ty... Ne. Jsi taky nahoře. To jsem ti řekl, abys to nedělal. Prostě nesnažím ten... No nic, prostě nesnažím... no nic, ne, už si končí díl, nebo? Ne. Díl bude končit, když to řeknu. Ještě ne? Ještě ne. Takhle. Moment. Ještě něho mikrak nesnáším. Dobrá, pak to nějak upravíme. A ještě tak. Na střechu si mě nekouká. Tak až se Elfador vrátí, tak pan co řekne. Au. Tak Elfe, já jsem se koukal na hodinky a nejší pravděpodobně taky končíme zase, jo. Jo. Pojď sem. OK, už jsem tady. Nejseš tady. No tak lidi, dneska jsme udělali málo věcí. Uhněte plouši. A končíme. Nazdar. Lidi, teď neuvěříte, co jsme našli. Teď se s Elfadorem kopal důl. Přímo pod tím, jak prostě vám opravdu vyskáču, jak jsem to dělal. Já jsem jenom pitomně kopal dolů na 7 nebo na 11 pro dia. A dokopal jsem sem. Ty vole. Ty prostě... Epic. Náhoda kráva, tyjo. Tyjo, pojď, oh yeah. Máme to. Knihovny. Elfadore, a ty si nevěřil, že máme štěstí, jo? Má Sokolej, Elfadore, stěhujeme se. Obydlíme to tady dole. To je dobrý nápad. Čestka. A v ní hovno. Protože přestěhujeme ty česky dolů, nahoře necháme ten hrad, necháme ho nahoře. Znič ty pavučiny zatím. Jo. Či já chci projít po cestě. Tak to tady to, mám se tady udělat set home. Dej sem set home. A ten F-home tam zatím nech, jo. Ten F tam zůstane, zatím. Takže tady musím to všeho zaklejmovat, furt slame. Ale Elfadore. Tak to je libózní. Hej kámo, já si tady nahoře něco udělám. Hele, to je jako v DayZku, ty. Já jsem první jak jsem hrál, jak jsem můžu najít cokoliv. Za pár minut můžu najít auto. Což tam taky velká náhoda. Au! Hele, jestli tady to bude... Možný, to je taková náhoda. Haha, je to možný. Ty vole, tak to budeme mít úplně nejlepší. Tady. Tady už je... Ten... To už je ten nether. Náhoda jak svině, ale úplně neskutečná náhoda. No právě. No lidi. A to jsem po 5 minutách, co jsme přestali točit. Oficiálně točit. Teď opravdu vidíte, že jsem... Ty už jsi s ním vydal věci, co? Já jsem nic nevydával. Tam nic nebylo. No. Ově. Tady. Či teď... Ty vole. To obrovský, no. To obydlíme a budeme to různit. Tady je jeskyně.
Tam jdu, já zatím to proskoumu tady dole. Musíme najít ten portál tady teď. Jak najde portál, tak skončím to natáčení. Ty. Tak, našel jsem ho! Jo, já jdu se na tebe portnu. Počkej, já to tady jenom... Blokuji silverfishe. Počkej. Jo. No lidi. Kde? Je tady. Tady. Tam jdem, ne? Tam jsou silverfishe teď. Je zabijem všichni. Takže máme 2 ender oči. Tak, hej, tady ty síly, necháme si to tam, no. No lidi. Ale já jich mám nahoře víc, tak počkej, já se portnu do Sidhomu. Tam jsou oči, to jsou ty. To jsou perly. No, perly, to vypálíme, no, pak. Jaký vypálíme, potřebuješ ty. Ještě něco s tím s peklem. Hele, začínáme stěhování. Už tam jsem, jo. Tak lidi, u dalšího dílu, tohle to hodím na YouTube jako bonusku. Čau.